Jo, protože týpek u tebe skáče na lampě prostě. Já nevím. Tak já budu skákat s ním. Kadaky. Jo, proč skáče všichni čtyři? Ne, nás je pět nebo čtyři? Já nevím. Šest dokonce. Jo, všichni tu skáče. A nikoho nemůžu najít. Ty jsem slyšel nějaký zapínání něčeho. Ajajaj. Ne! Kráka, od zbraka socha? No. Řekl ti to takhle, splnil jsem svůj cíl, zabil jsem tě, takže je mi to jedno, že... Hej, co? Je mi to jedno, že teďka nezabiju ostatní. OK, Vinali, ty jsi vybral už? Já jsem si kámo vzal ty pasti. Ty jsi vzal pasti, nice. Takže můžeme prostě pokládat teďko pastičky. Já doufám, že teďka už tě budu mít nahlas, protože teďka tady tu hru se dělám zase potichu, já nevím, co s tím je, hej. Já tě prostě slyším... Je to špatný. Já tě slyším úplně nahlas, ale ve hře, když to pak pustím, tak to je potichu. Revenant? Kámo, co tě zase za mapu? Já vím, že jsme jí hráli, ale nevím, jaká to je mapa. Já nevím. Něco mi to říká, to počkej, není to tamto. Já nevím. Uvidím to teďka za pár sekund. Jo, to jsme hráli tuhle, to je tady ta. Kde jsi šejde? Já zakřičím, 3, 2, 1, boom. A tady jsi kámo. Já myslím, že jsi na vozíku. Ty jsi prostě vyšel a já si myslím, že prostě jedeš na tom vozíku, ne? Jdu všichni za náma, ne? Hej kámo, musíme najít tu chajdu. No ne asi. Kámo, to úplně zazněl, jako kdyby to hekala nějaká holka z porna. To tady furt někde pouští, hej, prostě baby it's triple. A Vendali prostě na vozíku, ne? Jsem si myslel, že prostě jedeš na tom vozíku. Kámo, kam? Kde je nějaká ta? Kde to je? Jo, where are you? What the fuck? Čau. Vážně to musíte to furt dávat, dementi? Je Vendali rage? Kam, hej? Chajda. Jo, what up? Našel jsi chajdu? Jo, jsem u chajdy. Kam jsi šel, doleva? Jo. Ne, doprava, doprava, furt běž kolem tý stěny. Počkej, ty jsi vyšel si, tady byla ta jeskyně a ty jsi šel doprava potom, jo? Počkej, jaká jeskyně? Nevím, tady byla jeskyně. Ten tunel, tak no. Z toho tunelu doleva. OK, kámo, mě jdu nahání už. Doprčic. Já tady dám tu past. Čau, Vendali. Čau. Takhle, skl... NE! Dobrý, já jsem se bugnul, dobrý. A to fotkám, řekni mi, co to také je za zrudu? Jde to po mně. NE! Raidere? No. Já jsem mrtvej. Nevadí. Jaký nevadí, co? Ono to jde po mně teďka. Kámo? No? Já jsem to přežil. Jak jsi to přežil? Já jsem se probugnul a já jsem v té chajdě. V jaký chajdě? No tam, jak jsme byli na ní, tak já jsem vevnitř. What? Jo? What the fuck? Já jsem se normálně probugnul. Jočky, a to je chajda, která se může otevřít, tak aha. Tak jsem se moc teda jako neprobugnul, ale dobře. A ty jsem teda znova na té chajdě nahoře. A ty žiješ teda, jo? No, já jsem živej. Takže ty jsi vstal z mrtvých, nebo jak?
Ne, já nevím, já jsem prostě přežil. Ty jsi říkal, že jsi umřel. No mně to tak přišlo, protože já jsem mě sáklala krev. Jo, takže ty jsi měl jenom krámy a prostě najednou si přežil. No, taky možnost, víš co. Jsi nevzal prostě vložku. Promiň, no, ježišmarja, tak moc to stane občas. Tak aspoň tampon, prostě, ne? Prostě občas protečeš. Ale tak tampon po kapsách nenosíš? Nenosím. Ježišmarja, ty jsi fakt holka teda. No, promiň. Tak aspoň rohlík příště. Ten už by si snad mohl mít. Za 2 koruny. No, ten rohlík bych tam strčit mohl, no, by se nasáknul pěkně a... Ne, vendali. Ha. Cítím srdce. Teda cítím srdce. Ajaj, tlučí mi. Srdce? Tluče mi. Ho cítíš dokonce, a kde ho cítíš? Ale prosím tě, tluče mi. Já se bojím. Tady jsou palandy, že bychom se to rozdali na palandách. Jo, tak jo. On tu, ale ne ty, ten killer. Ježiš, Vendeli, na co zase myslíš ty teďka? Já na nic. Čak máš krámy, přestaň ty prase. No tak promiň. Jo, tady se to úplně stříkají ty. Do prčic, to je fakt uchylný, tady se to střílejí blesky. Z toho toho. Větráku, nebo co to tady je. Je u mě nebo není? Kousek ode mě, tady slyším, kámo. Ne, vypni! Kámo, to nemůžu vypnout. Já jsem teďko zhasnul. Dobrý, dobrý, on mě asi zabije. Vendeli, fakt mi teďka odluče srdce. Ne, já jsem mrtvej. Hello, bro. Au, kdo nám tady zařval? Nikdo, já to nebyl. Ne, Vendeli, jsem mrtvej. Přišel prostě nějaký týpek, nějaký Gandalf a zabil mě. Chápeš to? Ale chvilku na mě koukal, jakože čus. Je takhle, čau, Ryder. Ale podle mě to je nějaký, podle mě to je někdo, kdo nás zná a tebe nechal žít a mě zabil prostě. Já kámo ne, že mě cáklal krev, on nás jsem zabíjel všechny a já jsem se prostě propadnul, takže evidentně jakože mě jenom seknul jednou. Tak já nevím. Občas jakoby prostě máš, když si dáš ten random, tak máš jakoby prostě perk, že máš jakoby, že sneseš víc damage, takhle to řeknu. No, já to zase vidím tak, že on tě nechal žít a našel mě, koukal na mě asi 5 sekund a pak si řekl, no toho Rydera zabiju, ten krámy nemá, tak mě zabil prostě. Ale... Podle mě to bylo takhle, no. Ale tak aspoň můžu spektovat toho týpka. Kámo, to co je? To je fakt jakože nějaký Gandalf s rohama. No je, no. A ty jsi v chajdě? Já jsem na chajdě. Ježiš, co dělá ten týpek? Já ho nechci ani spektovat už. Rozsvítíme, zasneme. Rozsvítíme, zasneme. On dělá nějaký divný zvuky. Rozsvítíme, zasneme, zařvem. No, to je jak Shrek, ne? Dělej zařvy. Rozsvítíme, zasneme. Nemůžu zařvat. Nice! Přežil jsem! Nice, Vendeli. Pozor, on je u tebe! No, viděl jsem pode mnou. Kámo, on přišel zrovna k tobě. Ty máš taký štěstí. Nice. Pohoda. Tyjo, z krámu štěstí. No, z krámu. No, no víš co, z pekla štěstí, tak z krámu štěstí. Ale co to bylo, nevíš, jak se jmenuje ten killer? Nevím. Zajímavý. Já si zkusím teďka něco, co jsem ještě nepoužíval. Já si dám asi tracker. Trace Google. Můžu dát fix skin? Nemůžu, tak zase random. Já si vzal nějaký ty braille, co měly ukazovat stopy killera. Jo, to jsou taky ty modrý, ty jsem měl právě, když jsi byl ten slasher. A jak to, že jsi mě neviděl nějak nebo tak? Já nevím. Doufám, že mi to teďka vezme to, že chci tady tu, abych vydržel díl. Doufám, že mi to vzalo. Jo, proč týpek u tebe skáče na lampě prostě? Já nevím. Tak já budu skákat s ním. Kadaky. Jo, proč skáče všichni 4? Ne, nás je 5 nebo 4? Já nevím. 6? Dokonce. Jo, všichni tu skáče. To je jaká party, ne? Hej, kámo, pojď mi.
Jo, OK, tak tu skáčem všichni, kromě tam toho týpka z Bayernu. Ne, z Barcelony, sorry. Počkej, jo. Už taky šel nahoru. Jo, takže všichni na jednou tancujeme. Proč jsem řekl Bayern, když to je Barcelona? Já nevím. Každý se nikdy splete, promiňte mi. A můžete dát like na video, dík. Kámo, dungeon zase. Oh, dungeon, kámo, počkej, dungeon, jo, to je tamto. Jeskyňka. Doufám, že to nebude jeskyňka plná krámů. Raiderová jeskyňka. Proč mluvím o krámech, už je to fakt nechutný. Ale asi v nich máš zálibu, víš. A já to nechápu, proč vždycky všechny díly Before the Dawn jsou prostě vždycky v něčem uchylný, aspoň trošku. To je tím, že tam jsem já. Ne, to je tím, že tam jsem já. Nebo to ne. Nebo to je tím, že tam jsme oba dva. No, je to možný. A to, že jsme ve videu oba dva, nedělá dobrotu. Ne, to teda nedělá. Ok, to... mám teda tracker, kámo. Ok. A... já se teda jdu někam schovat. Kde seš, kámo? Zařvi? Hej! Jsi blízko, počkej. Čekám na tom místě, tady nějaká holka. Dobrý, to už nejsem já, jo? Okej, ty jsi někde tady, ne? Zařvi ještě. Zkužbu já teďko, 3, 2, 1, teď. Okej, okay, tak ty jsi byl daleko docela. Okej, okay, no tak já tady s tím... Oh, ne, to nejsi, to je Bayern. Ne, Bayern, Barcelona. Kámo, ne, já mu jdu na... Dobrý, dobrý. Mám to otázky. Já tu jsem s nějakým, s nějakou holkou a s nějakým týpkem, já zkusím zařvat. Čus, kámo. Jo, čus, aha, čus. Tak ty, to špatný, že jsme tady takhle všichni najednou. No ne, asi. Ty už někdo je schovaný, sakra. Jo, my tady jsme všichni, pojďte všichni sem. Ne, nejdu tam. Ne, pojď sem, Vendali, prosím, pojď. Ne. Pojď, budeme tu všichni, to bude vtipný. To bude tak vtipný, kámo. No to bude vtipný. Já budu zase poslední, kdo tady bude přežívat. Ne, pojď sem, Vendali. Ne, ne. Je to poslední hra, tak to musíme udělat vtipný. Je to no, týpek tu má tracker, takže zatím tu není. Když tak se no. Rozutečeme jako krysy. To má, kámo, 90, blíží se to ke mně, jde to k vám. Dobře, tak ti pryč. To 5, ne. To 7. Jak můžu vypnout ten tracker Fkem, Ečkem? Kámo, my tu jsme všichni, my tu jsme namačkaný prostě. Kámo, je blízko. Kámo, je to alien. Oh shit, my tu jsme namačkaný, jestli tady přežijeme všichni, tak to bude úplně mega. Kámo, já mám úplně černou obrazovku. A je to dost hnusný. Oh oh. Mm-mm. 31. 27. Vypnul jsem to. Oh shit, ona zabije. Kamo, běžím. Taky. Trám. Prosím, ať nejde po mně. Mám otázníky, super, super. On jde po mně, mě buší srdce. Ano, nechoď za mnou, díky. No, jsem mrtvej, čus, rip, ahoj, bye, bye. Neměl jsem tam být s ním a omluvte mě, promiň, omlouvám se, aliene, jsem hodnej. Ne, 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 aliene. Kam teď se taky zvědavej, já jsem tady za... Ne, ne. Nebyla to sranda. Ne, nebyla to sranda. Čekal jsem, že to bude víc vtipný, když tam budeme všichni, ale ty jsi to pokazil, Vendali. Ale co jsem na tom pokazil, sakra? Měl jsi tam být s námi. Jo, abych zhebnul? Zase seš jenom ty. Ty hraješ na výhry, já jsem hrál na pobavení. Jo, jo, jasný. Vendali, ty to moc tryhardíš. Víš co, mě nebudou psát v komentářích, že jsem noob. Přestaň, jo. Já nejsem noob, já jsem to chtěl pobavit lidi. Jo, jo, rozdávám. Já to netočím tady tu Before the Dawn, abych byl nějaký skiller v tom. No ale tak to vysvětli těm fanouškům svým. Tak i pokud budete chtít nějaký díl, abych třeba třikrát za sebou přežil, tak stačí napsat do komentářů a další díl takhle natočím. Kámo, je blízko. Úplně easy, přežiju. Je blízko. Tady. Je po mně. Jo, konečně. Je to v hajzlu. Nice, Vendali, mám radost. Já ti dám, že máš radost. Ne, já jsem ti držel palce, kapa. Ne, fakt jsem ti držel palce. Co? Mám tě rád. Ty jsi měl říct, že ty mě máš taky rád, ale to asi... Nemám. Dobře, no tak nic.
Právě jste slyšeli náš rozchod. Ano. Nikdy spolu nenatočíme video. Jenom pokud tady bude 5000 lajků. Přesně tak. Cože? Ne, to ne. Kámo, tak ten nejhrčí drsňák, ten alien. Jsme u konce našeho epického dílu. Oh yeah. Mějte se krásně a Vendali, já jsem zabiják, ale to až někdy jindy. Jsi zabiják v kalhotkách. Tak jo, papa. Čus.